zvýšení ekonomického a právního povědomí a také orientace na tradiční základy pravicové politiky. Takové cíle si dal víkendový workshop mladých konzervativců za účasti politiků ODS, politologů, ekonomů a také právníků. Dvoudenní akce se konala v Plzni. Cílem této akce je, aby se mladí lidé z ODS a z mladých konzervativců mohli potkat, aby se mohli seznámit a aby se dozvěděli něco zajímavého ze základu z ideálů politiky ODS. Jsme nastavili primárně témata ekonomická, témata právní, právního státu a obecně ideologický základ jak Občanské demokratické strany, tak mladých konzervativců. Mladí konzervativci existují v Česku již více než dvě desetiletí. Jde o občanské sdružení lidí od 15 do 35 let, kteří prosazují konzervativní a liberální myšlenky s důrazem na svobodu jednotlivce a tradice evropské civilizace. Já myslím, že je to velmi dobrá mladá skupina lidí, kteří mají úplně, řekněme, v těch základech ideových stejné pohledy jako ODS, takže je to budoucí generace, která v ODS prostě bude a z toho pohledu je velmi důležité takovéto setkávání, protože jestli někdo za 10-15 let se bude objevovat na vedoucích čelech ODS a konzervativních stran, tak předpokládám, že to jsou tito mladí lidé a je velmi pro mě ozdravné je tady vidět a moci s nimi diskutovat. Letitou členkou mladých konzervativců tady z Plzně a tyhle akce velice ráda navštěvuju, protože člověk se vždycky dozví spoustu zajímavých věcí a pan ministr Kuba je úžasný řečník, takže při každý příležitosti si ho ráda přijdu poslechnout. Patříme k nějaké skupině progresivní, aktivní části ODS v Praze, tak prostě jsme tohle to viděli jako příležitost, jak se seznámit s kolegy i z jiných regionů. Myslím si, že potřeba stále zapojovat nové a nové tváře do politiky a dávat jim prostor se vyjadřovat. A jsem ráda, že se pořádá tento seminář, jelikož jde vidět, že političtí představitelé především ODS mají zájem na tom, aby mladí členové stále byli aktivní a vstupovali a tvořili si názory. Jedním z nejvíce diskutovaných témat na semináři v Plzni byly dotace, zvláště pak ty z Evropské unie. Je vidět, že to lidi hodně zajímá a trápí, protože to pokřivuje ten trošičku trh, nebo spousta lidí si to myslí, především lidé liberálně smýšlející. Třeba do podnikání podle mého téměř nepatří. Já si umím představit, že by stát uměl podpořit nějakou začínající firmu, která má nějaký dobrý projekt, aby jim poskytl nějaké finanční prostředky na začátek, ale ta firma musí vědět, že ten projekt musí prosadit na trhu, že s ním musí uspět, musí ho prodat. A stát potom od vás bude chtít ty peníze zpátky v tomto smyslu. Ale jinak jsem přesvědčen, že spíše pokřivují ten trh. Partnerem mladých konzervativců na politické scéně je ODS, na vysokoškolské půdě Akademie CEVRO a v oblasti think tanku pak Liberální institut. Mnoho členů mladých konzervativců se dnes a denně aktivně zapojuje do pravicové politiky. Jsem rád, že dnes jsou mladí konzervativci bráni jako jasný partner ODS, že nemalá část členů z mladých konzervativců postupně vstoupí do ODS. Jsem přesvědčen, že je to důležité pro budoucnost naší strany a jsem přesvědčen, že zvláště v situaci, v jaké se nacházíme, mladí lidé a další nastupující generace pro obecně pravicovou politiku v této zemi bude velmi důležitá.